Takže ten první je opravdu čistě praktické, informativní. Máme nový zákon o zpracování osobních údajů, nějak vypadá, jsou tam nějaké věci. A nevím, jestli jste ho už četli, nebo jestli se na to chystáte, tak možná bych vám jako ušetřil tu práci, tak je to takový jako lehké preview, co tam vlastně máme. Přijat nedávno, číslo 110/2019, Cimrmanovsky, jsem rád, že alespoň ty číslice před lomítkem zůstaly stejné jako v minulém případě, lépe se to pamatuje, byť v jiném pořadí. Ten zákon má 4 hlavní cíle. Je to za prvé teda rozhodně upřesnění zpracování osobních údajů na základě těch volných míst, které dává k dispozici obecné nařízení. Následně, jak už bylo zmiňováno, provedení té takzvané policejní směrnice a pak to, co tam zbývá, úprava zpracování osobních údajů, které nedopadá ani do policejní směrnice, nebo na které nedopadá ani policejní směrnice, ani obecné nařízení, takže v našem případě jsou to zejména bezpečnostní záležitosti zpravodajské služby a armáda a procesní záležitosti, tedy úprava postavení a pravomoci Úřadu pro ochranu osobních údajů. Jsou to nějaké 4 okruhy, které jsou tematicky tedy svázané osobními údaji. Jsou to ale zároveň, když se na ty jednotlivé části toho zákona podíváme, tak si všimneme, že jsou jako značně rozdílné, což je pochopitelné a smysluplné. Než se dostanu k tomu jádru, tedy k tomu upřesnění, tak alespoň pár slov k těm ostatním 3 oblastem. Policejní směrnice 2016/680, je to tedy sesterský předpis k obecnému nařízení. V našem zákoně upraveno na rozsahu paragrafů 24 a 42. A dopadá to na ty případy, které jsou výslovně z nařízení vyloučeny v rámci nařízení samotného a které jsou definovány policejní směrnicí, že tedy na ně dopadá policejní směrnice. Jde o zpracování osobních údajů příslušnými orgány za účelem prevence, vyšetřování, odhalování či stíhání trestných činů nebo výkonu trestu, včetně ochrany před hrozbami pro veřejnou bezpečnost a jejich předcházení. Strašlivě dlouhá definice. Obecně, co si pod tím představit? Práci policie v kontextu vyšetřování, předcházení trestné činnosti a tak dále. Práci soudů v kontextu vyšetřování, souzení trestné činnosti a tak dále. A práci tedy vězeňské oblasti, opět v této oblasti. Jsou tam tedy důležité 2 faktory. Jednak, kdo to je, aby to byla ta policie, soudy, vězeňská služba a tak dále, aby to bylo opravdu v kontextu té činnosti. To znamená, pokud prostě policie dělá něco jiného a že dělá, než jak je jako věcně vymezený rozsah té policejní směrnice, tak se na to bude normálně aplikovat obecné nařízení. Vzniká tam nějaká mozaiková úprava a to samé platí pro soudnictví. Ve chvíli, kdy ten soudce nebo to řízení není trestné řízení a je to cokoliv jiného, tak se na to bude opět standardně s patřičnými výjimkami aplikovat obecné nařízení. Cílem ta směrnice má nějaké 2 základní cíle. Zvýšení úrovně ochrany základních práv v kontextu činnosti policie a jiných orgánů činných v trestním řízení, nějaké srovnání hracího pole napříč Unií a zároveň, a tam je ta jako vysoce praktická část, zlepšení umožnění sdílení těch údajů mezi členskými státy. Protože ve chvíli, kdy takhle máme srovnané to hrací pole, tak odpadá nějaký problém v podobě strachu úrovně ochrany v jiných státech a v rámci té policejní spolupráce je to jako výrazně efektivnější. A paragrafy 43 až 49 obsahují úpravu zpracování pro zajištění tedy obranných a bezpečnostních zájmů České republiky. Najdeme tam tajné služby, najdeme tam armádu. Je to kopie v zásadě ustanovení, které byly v zákoně 101/2000. Zákonodárce si řekl, inu, když to fungovalo předtím, tak to tam necháme. To přece dává jako perfektní smysl. Jsou tam, jako fungovat to bude, jsou tam některé trochu podivnosti, které asi v kontextu jiných podivností, které v tom zákoně jsou, nehrají takovou roli, ale když si přečtete, že
základním právním titulem pro zpracování osobních údajů za těmito účely je souhlas subjektu údajů, tak to působí prostě trochu zvláštně, protože si představuji, jak ostří páni z BIS přijdou, zaťukají, ukážou odznak a řeknou, dobrý den, mohli bychom zpracovat vaše osobní údaje. Jako to se samozřejmě nestane. Jo? To se nestane stejně, jako se to nedělo předtím, protože tam je ta formulace souhlas, ledaže nějaká výjimka, tak jak to bylo převzatý, nebo jak se nám to vyskytovalo v zákoně 101. Ale jenom to jako ukazuje takový jako... No, tak asi se s tím nebudeme tak moc zase zalamovat. Když to fungovalo, tak to bude fungovat dál. A poslední pár slov, nebo nejzásadnější novinka, co se týče té poslední části, tedy nějakých procedurálních věcí a organizace úřadu. Došlo nám ke změně v organizaci úřadu. Oproti dosavadnímu předsedovi a 7 inspektorům máme, nebo budeme mít nově, až skončí funkční období současným inspektorům, předsedu a 2 místopředsedy. V zásadě ty povinnosti, které vykonávali inspektoři, tak nějakým způsobem se trošku standardizují a přijdou na kontrolní odbor a bude to tímhletím způsobem trošku více centralizované v rámci toho úřadu. Je to v zásadě nějaké funkčně organizační politické rozhodnutí, kterému já osobně velmi fandím. Možná paní doktorka Matochová k tomu bude chtít pak dodat pár slov. A za mě osobně jako velké palce nahoru a byla to jako jedna z těch sledovanějších věcí, které jsem v tom zákoně měl, protože zejména návrhy některých poslanců mířily k tomu, aby to zůstalo pokud možno tak, jak to je, protože být inspektorem na úřadu pro ochranu osobních údajů jako docela dobrý důchod, že jo? Takže co si budeme povídat. A ne, že bych chtěl zase někomu podsouvat nějaké myšlenky. Takže za mě rozhodně určitě palec nahoru. K tomu hlavnímu, co nám tedy zákon přinesl nebo nepřinesl v kontextu aplikace obecného nařízení. Hrozně moc děkuju za ta slova, která zazněla hnedka v úvodu, v té úvodní prezentaci paní doktorky, protože ano, nezapomínejme, obecné nařízení je přímo účinné a přímo aplikovatelné a aplikujme ho. V kontextu toho, jak vypadá ten náš zákon, tak to obecné nařízení je krásně čitelný dokument, který jako téměř odpovídá pohádce před spaním pro děti. Jo. Takže soustřeďme se primárně na něj a až když budeme mít nějaký konkrétní případ, který musíme řešit, tak se koukejme do toho zákona. Nejzásadnější věc, která tam se podle mě jako objevila, tak je nový právní titul, který slouží ke umožnění zpracování osobních údajů pro provádění novinářských účel nebo účel akademického, uměleckého, literárního projevu. Jinými slovy, umožnění toho výkonu svobody projevu za výše jmenovanými účely. Je to trochu nová úprava, kterou jsme v předchozím zákoně neměli. Ne, že by to ten předchozí zákon zakazoval, ale pracoval s tím prostě trochu jiným způsobem, nebylo to tam přímo takto výslovně uvedeno a víceméně jako provedení toho článku 9 směrnice, který toto umožňoval, tak jsme měli v starém zákoně vyjádřeno tím právním titulem, který umožňoval zpracovat oprávněně zveřejněné osobní údaje, což na spoustu těch případů reálně dopadlo. Dalo nám to nějaké jako nové možnosti, co s těmi oprávněně zveřejněnými údaji dále dělat, protože to tam nebylo funkčně omezené jen na ten výkon svobody projevu. A v tomhletom případě se to trošku vrací zpátky do nějaké podoby, asi jak to bylo zamýšleno evropským zákonodárcem. Takže zase nějaké jako osobní hodnocení principiálně ano, toto je jako dobrá cesta, kterou se vydat. To provedení je trošku, řekněme, lehce suboptimální. Paragraf 17 říká, osobní údaje lze zpracovávat také tehdy, slouží-li to přiměřeným způsobem pro novinářské účely nebo pro účely akademického, uměleckého nebo literárního projevu. Při posouzení přiměřenosti podle věty první se přihlédne také k tomu, jestli tam nejsou, zkrátím, citlivé osobní údaje nebo to, co jsme nazývávali citlivými osobními údaji. A tady jako první zvláštnost, tak OK, je to tedy nový právní titul, takže by se to asi mělo zařadit někam po bok právních titulů podle článku 6. Jaká je tam přesně vazba na ten
na ten článek 9, kde máme zvláštní kategorie osobních údajů, není úplně jasná, protože samozřejmě, že při hodnocení oprávněného zájmu, tak vždycky jako k podobným věcem je tam třeba jako přihlížet, protože a tady teda akademický diskurs se trochu rozděluje, jestli článek 9 nám funguje jako zvláštní právní tituly, anebo jestli nám to funguje jako nová podmínka k těm právním titulům podle článku 6. Já jako k tomu vycházím z toho, že to je nová podmínka k článku 6 a ne zvláštní právní tituly, jak to bylo, vlastně bylo upravené v zákoně 101, ale můžeme se o tom pak pohádat. Jaký je vlastně, jako, jaká je role tohle toho paragrafu v kontextu těch dvou článků v obecném nařízení. Otázka další, co jsou to novinářské účely? Tady naštěstí máme poměrně dost interpretačních vodítek, které nám mohou říct, novinářské účely je třeba interpretovat široce. Takže nedá se říct, že novinářskými účely by bylo jenom to, co vychází v nějakých tištěných novinách, lomeno v televizi, rozhlasu, takové nějaké jako podobě. Je to třeba opravdu jako vykládat široce, víceméně proto, aby byla zajištěno to právo na svobodu projevu. Máme to vyjádřeno ve sice už poněkud vousatém, ale stále použitelném rozhodnutí soudního dvora ve věci Sata Media Oy, kde v odstavci 56 soudní dvůr říká, že je prostě pojem žurnalistika třeba vykládat široce právě proto, aby v kontextu demokratické společnosti bylo zachováno to právo na svobodu projevu. Máme v zásadě obdobné vyjádření i v recitálu 53 obecného nařízení, který doslova říká, aby byl zohledněn význam práva na svobodu projevu v každé demokratické společnosti, je třeba vykládat pojmy související s touto svobodou, například žurnalistika, šířeji. Zároveň ovšem jedním dechem samozřejmě dodává, že ve chvíli, kdy tam máme ten střet s právem na soukromí, střet s právem na ochranu osobních údajů, tak je zase třeba chránit práva těch subjektů údajů. Takže funkční určení toho, co jsou novinářské účely, jako široké, ta samotná aplikace, už tam se zase naběhne ten klasický osobnoúdajový přístup spíše úzkých výjimek. Výjimky máme, které se následující paragrafy v zákoně o zpracování osobních údajů obsahují výjimky, které český zákonodárce přijal proto, aby usnadnil právě ten výkon práva na svobodu projevu v kontextu žurnalistiky a těch dalších činností, které jsou tam uvedené. Jsou tam nějaké výjimky z informační povinnosti, takže jednodušší informování o identitě správce, rovněž možnost v nějakých případech neinformovat. Zvláštní paragraf, který se týká ochrany zdroje. Jsou tam výjimky zpráv na opravu, výmaz a na omezení zpracování osobních údajů, takže stále v zásadě tímhletím způsobem by se, nebo toto ustanovení na již zmiňovaného pana Kostechu Gonzálese by mohlo být aplikovatelné, kdyby přišel za těmi novinami a řekl smažte mě a noviny by mohly říct inu, jednak jsme to měli jako právní povinnost, protože tam to byla právní povinnost a i kdybychom to neměli, tak tento právo na výmaz se úplně nebude aplikovat, protože svoboda projevu. Je tam omezeno právo na námitku, kdy subjekt může žádat pouze v nějakých konkrétních případech a musí žádat zároveň uvést, v čem mělo dojít v zásahu do jeho práv. Takže je to jako právě proto, aby nebylo nepřiměřeně zasaženo do té svobody projevu, tak jsou některá práva subjektu údajů tímto způsobem omezena. Pak přichází paragraf 23 a popravdě já vůbec netuším, o čem je. Jako nevím. Je uvozený další výjimky pro zvláštní případy. Co jsou zvláštní případy, těžko říct. Vzhledem k tomu, jak dynamicky se ten zákon vyvíjel, tak důvodová zpráva nám vůbec nepomůže, protože neodpovídá tomu finálnímu textu. Jako vůbec. Jako naprosto vůbec. Což je prostě smutný. A v zásadě co ten paragraf říká. Vybrané části nařízení, a je tam celá řada ve dvou kategoriích, se použijí přiměřeně, nebo se splnění povinnosti odloží. Takže si můžu vybrat podle konkrétního případu, OK. A pokud je to potřebné ke splnění
toho účelu a zároveň to pravděpodobně nepovede k vysokému riziku pro oprávněné zájmy subjektů údajů, tak v tomto případě se to týká povinností a práv specifikovaných v článcích 12 až 19 a 21 a v článcích 33 a 34, což je oznamování o data breach. A ta druhá kategorie, kde vlastně nemusím dopředu hodnotit to, jestli vznikne nebo nevznikne riziko pro oprávněné zájmy subjektů údajů a stačí, když je to potřebné pro ty účely, tak je tam jako tisíc dalších ustanovení, včetně například celé druhé části obecného nařízení, kde máme základní principy. A naprosto netuším, co tím zákonodárce jako přesně myslel. Víceméně skopipastoval to, co nám jako nařízení řeklo, že je možné si upravit, ale neřekl nám, jak to upravuje. Takže a jako čistě pragmaticky, co bych si z toho vzal, kdybych to chtěl nějak jako rozumně aplikovat, je natažení současných principů a judikatury a toho, jak jako máme nějak ustanovený právní rámec v rámci kontinuity v oblasti konfliktu práva na ochranu soukromí a práva na svobodu projevu, včetně například veškeré judikatury Evropského soudu pro lidská práva, tak víceméně natažení této části do aplikace na ochranu osobních údajů užité v těchto případech a víceméně tedy sjednocení těch dvou režimů. A to by byl jako můj pragmatický přístup, který mi dává smysl, protože nějakým způsobem by mohl vést k tomu, aby to fungovalo. A toto beru jenom jako otevřené dveře pro to, abych si to mohl udělat. Ale opět, vzhledem k tomu, jak strašně nešťastně je to formulované, budu rád, když se o tom pak ještě tady v rámci diskuze pohádáme. Co tam máme dál? Paragraf 16 se týká zpracování osobních údajů za účelem vědeckého nebo historického výzkumu nebo pro statistické účely, takže velice zásadní v kontextu i toho minulého příspěvku. Zase, ta textace je podle mě trochu nepřehledná, protože nějaká samotná výjimka je uvedená až ve třetím odstavci, který říká, že se přiměřeně použijí nebo se odloží aplikace práv subjektu údajů v případě článku 15, což je právo na přístup, článku 16, právo na opravu, článku 18, právo na omezení zpracování a článku 21, tedy právo vznést námitku, v případě, že dochází ke zpracování osobních údajů za tím vědeckým účelem, nebo historickým výzkumem, nebo statistickými účely. První dva odstavce v zásadě říkají, jak to dělat, což je něco, co vlastně jsme podle mě úplně v tom zákoně nepotřebovali, protože už to jako zase přímo vyplývá z toho nařízení. A když mám v zákoně dlouhý seznam příkladů toho, jak jako v rámci dobré praxe si zajistit, že můj výzkum bude v pořádku, tak je to hezký, ale možná bych byl radši, kdyby v tom zákoně byly nějaké právní normy a ne příkladné výčty toho, jako jak to dělat. Na druhou stranu jako jde to samozřejmě ruku v ruce s tím, tou jako otevřeností obecného nařízení, s tím, že jde o performativní pravidla a tak dále, ale na to máme to nařízení a není potřeba, aby to bylo v tom zákoně. Pár dalších specifických pravidel, o kterých je fajn se zmínit, zejména proto, že kolem nich byla nějaká diskuze, to je příklad paragrafu 7, kde máme stanoveno, že do věku 15 let není souhlas dítěte pro zpracování osobních údajů v kontextu užívání služeb informační společnosti platný a musí ho za něj dávat zákonný zástupce. OK, o tomhle tom se jako napsala spousta textů, Piráti si na tom dělali PR, prostě digitální zletilost, whatever. V zásadě tenhle to ustanovení zase podle mě není až tak úplně zásadní, protože se týká opravdu pouze služeb informační společnosti a ničeho jiného. A vracíme se zpátky k tomu, že vlastně ten souhlas, a to je jedna z velkých předností, který prostě vzešly z té debaty ohledně nového nařízení, že ten souhlas už není tak strašně protěžovaný, jako byl dřív. A jako reálně, jako opět zacituji kolegy z Úřadu pro ochranu osobních údajů, a na 97-8% zpracování souhlas není potřeba. Jo, takže ta míra toho, kdy se tohleto ustanovení vlastně použije, je poměrně minimální. Plus samozřejmě je tam ten problém, o kterém jsme se bavili i v kontextu GDPR jako takového, jakým způsobem se bude prokazovat, že tedy ten souhlas opravdu dal ten zákonný zástupce a ne to dítě. Paragraf 9, ten je naopak poměrně příjemný, tam jako
je to přesně v tom smyslu, pokusíme se to otevřít co nejvíc, nebo pokusíme se to zpracování udělat co nejvíce příjemné. Ve chvíli, kdy zveřejňuji nebo poskytuji osobní údaje formou evidence nějakým příjemcům, tak svoji povinnost informovat je o tom, že tam došlo ke změně na základě výkonu nějakých práv subjektů údajů, mohu udělat prostě tím, že se to změní v té evidenci. Jo, nemusím to nějak dál nikomu psát, pokud prostě mám nějaké příjemce, kteří je pravidelně ode mě přibírají, tak prostě tím, že se to změní v té evidenci, tak má informační povinnost je splněna. Velmi podobně zjednodušujícím způsobem působí paragraf 10. Pokud mám právní povinnost, nemusím pro ní dělat DPIA, nemusím dělat hodnocení dopadů zpracování. Takže je tam jako předpoklad toho, že to udělal zákonodárce předtím. Pokud jste někdy nahlédli do legislativního procesu, tak věřme tomu, že to udělal, ale OK. A konečně paragraf 14 přesně říká, nebo specifikuje povinnost mít pověřence i na orgány zřízené zákonem, které plní zákonem stanovené úkoly ve veřejném zájmu. OK, tady jako celkem není s těmito ustanoveními není nějaký velký interpretační problém, nějakým způsobem to pomáhá. Na druhou stranu, jestli jsme na tohle čekali těch 10 měsíců po účinnosti nařízení, tak. Závěrem nějaké podivnosti, které se nám tam objevily. Paragraf 66, přechodná ustanovení. Odstavec 7. Souhlas subjektu údajů udělený podle zákona 101 se považuje za souhlas podle nařízení, leda, že způsob jeho udělení nebyl v souladu s tímto nařízením. OK. Děkujeme kapitánovi Ozajstnému a zdravíme zákonodárce. Úplně samý paragraf 5 je v zásadě kopií článku 6, písmen C a E, což jsou právní tituly zpracování z provádění právní povinnosti nebo za účelem veřejného zájmu. A článek 6 říká, toto si zákonodárce může specifikovat, co tím vlastně myslí. Nemusí, může. Náš zákonodárce si to specifikoval tím, že skopíroval ten text těch dvou ustanovení z toho nařízení, což je zase jenom jako proč. No a pak už zmiňované bezpečnostní a tajné služby, na které dopadá, že správce může zpracovávat osobní údaje pouze se souhlasem subjektu údajů a bez tohoto souhlasu může zpracovávat jestliže a právní tituly, které už dávají smysl. Je to jako výběr. Těch jako divných věcí je tam víc. Prostě bohužel ten předpis je zdaleka, je velmi, velmi vzdálen tomu, co by asi bylo ideální. A na druhou stranu, jako sám osobně nevím, nebo v kontextu toho, jak prostě probíhá ten legislativní proces a jak to reálně udělat líp. A asi jako dobře, že tady aspoň něco je, minimálně protože už jako člověk v kontextu nějaké mezinárodní komunikace nemusí říkat, víte, my víme, že je 3/4 roku po účinnosti, ale u nás jako byly volby a pak nebyla vláda a pak měli prostě jako úplně jiné věci na starosti, tak jsme jako smutní, ale už to jako aspoň máme. Takže není to zdaleka ideální, nicméně nějaké věci se tam, myslím, povedly. Ten celkově jako koncept té úpravy konfliktu osobních údajů s právem na svobodu projevu se vydal správným směrem. To provedení není úplně tak přehledný, jak by mohlo být, nebo to provedení prostě není tak dobré, jak by mohlo být, trošku mi to připomíná závěr seriálu Hra o trůny, kde prostě šlo to správným směrem, ale vlastně to nedává smysl. Samozřejmě. Je tam nějaká výjimka umožňující usnadnění výzkumu, plus je tam nějaký jako větší akcent. A to je jako vlastně něco, o čem tady jako hrozně rád, že potom proběhla nějaká debata v souvislosti i s obecným nařízením, i s teda tím prováděcím předpisem. Také získávám pocit, že tedy je nějaký větší akcent na oprávněný zájem správce oproti třeba souhlasovému fetiši, který byl prostě v té předchozí právní úpravě. Takže za mě tohle to jsou rozhodně palce nahoru a rychlý, stručný přehled toho, co nám zákonodárce nadělil. Děkuji za pozornost.